zázrak, kámo, zázrak. Jednou pozbyl a pak už nelétá a můra kolem kroutí. Na křídlech motýlů byl, motýlek skončil v kloutí, je přesen nebo to byl. Vamos, que isso aí, gente.
Děkujem, hej, děkujem. Hej, děkujem. Stejně děkujem, hej, stejně děkujem, hej, děkujem. Milá holky, stejně děkujem, stejně děkujem. Za noc, na zvědě. Na zlaté svatbě. 5 minut, to co, pauza? To nám vyšlo, není akorát, teď mě to pliklo. Pojde. Šary, neskutečný výkon. Nevadí, že ty novinky ulítly jenom z rožečku. Ale to srdce tam bylo a ta touha tam prostě byla. Ale ty boty mě teda mrzí jako fakt. Ale Moni, prosím tě. Super. Ale že to je to patří, ne? Já jsem myslel, že už začnou lítat z vršky, ne? Moničko. Já si myslel, že to máte připravený právě taky. Myslím, že to myslí kacela. No, že začnou lítat ty hadírky. Jako, já bych je tam nechala, ale já bych si tam... Ale ty hadírky vyšly. Režijní záměr dokonce. Ale však, to můžeme točit ještě jednou čas. Nic se nestalo, úplně však. Nic se nestalo, Moničko. Ještě nás čeká 4 vystoupení, takže to napravíme. Ta opona byla nejlepší. Opona neskutečná, krásná. 3:45 ráno. Ještě do konce října. Potom už tančí Toník sám. A možná i Hambatý. I v rock'n'rollu. Ale jako tohle, to bylo totiž... No právě, já jsem viděl, že jí tam něco zaujalo, Šáru. No protože to bylo na zkoušce, já jsem přišla a viděla jsem to, dostala jsem úplně brutální záchvat smíchu, jako si Šárka přišla znovu, víš, no, že taková vyprstená. Že jí to chytlo. To byl ten skandál. Ona si je schovávala těch 14 dní, protože ona, já jsem přišla, že tam byl nějaký člověk, ale já tam vidím, kdo to je. Já nevím, ježiš, to je úplně jedno, kdo to je. Jsi Bartošová. Nějaká prostě. Ochotská, jo. Uvádí no, to. No, silně vyretušovaná Ochotská mě tak rozesmála. Tak to vůbec nevypadá. Je šikovná, ne? Tady vůbec nevypadá jako. To je ona. No, se nedivím Šárce, že jí to zaujalo. To je vyretušovaný fest, to vůbec není poznat, že to je ona. To bych neřekla. Však ona je teď s tím s Ručínským, ne? No, s Ručínským. Z toho seriálu? Co? Ne, fotbalista Uj Faluši. No teď jo, až jak on byl s tou, ne, ze seriálu. No. To se mění pořád. Stáni to už natáče. A to je musím. Teď mají...